Ahoj, já jsem Lukáš Augustín, tohle je podcast Na pokec a dneska je tady se mnou jazyková vědkyně Kateřina Chládková. Dobrý den. Dobrý den. Káťo, my jsme probírali teď před natáčením vlastně takovou hodně zajímavou věc. A dneska celkově se budeme bavit o tom, že jazyk jako takový je neuvěřitelně komplexní a vlastně my jako lidi jsme neuvěřitelně komplexní tvorové. A možná teda, aby jsme úplně nepřetrhli nič, tak můžeme začít rovnou v době covidu a takzvaným rouškovým experimentem. Co to je? Rouškový experiment je experiment, který jsme dělali, když se v Česku začaly nosit roušky. Před 3 lety, vlastně už to je skoro přesně 3 roky, když začala covidová pandemie, tak bylo nařízení, že všichni všude i v televizi musí mít roušky. No a my jsme prostě se dívali první den na ty debaty v televizi a viděli jsme, jak to je strašně zvláštní pocit, jako porozumět někomu a poslouchat někoho, u koho nevidíte pohybující se ústa, že to prostě je nepřirozený. Tak já jsem se schoval před deštěm v té restauraci, že jo, to znělo taky divně. No. Tak jsme si řekli teda, že vyzkoumáme, co to udělá s mozkama lidí. A na začátku vlastně teda ten první den nebo druhý den toho nošení roušek jsme udělali online experiment, kde se zúčastnilo asi přes 300 lidí, 350 lidí. Kde jsme prostě hodnotili, jak moc, když rozumí řeči, se spolíhají na audio a jak moc se spolíhají na video. Potom jsme to stejně udělali po měsíci nošení těch roušek, ono už to pak trošku jako přestalo být takový populární, tak lidi to tak moc nenosili, takže ten měsíc byl tak akorát, kdy fakt s těma rouškama byli každý den lidi. A zjistili jsme, že za ten měsíc, i když se potom roušky sundaly, tak za ten měsíc se lidi začali spolíhat na ten vizuál jinak než předtím, a hlavně mladší lidi, kteří se obecně učí efektivně než starší lidi, tak se vlastně přestali na to video tak moc spolíhat, jak se na ně spolíhali předtím, protože vlastně vždycky tam měli ty roušky. Takže jim to nějak řeklo, tady to nedává smysl, aby se skoukal, radši poslouchej. No a co jsme u toho ještě zjistili, to doufám neřeknu špatně, je, že ono se, tady tyhle experimenty se dělají už 50 let v různých zemích. Zjišťuje se, jakoby, že napříč kulturama se lidi spolíhají jako různě na ten vizuál a na audio. Třeba v Japonsku, kde není tak moc, není slušný někomu koukat do očí, když s ním mluvíte, nebo se na ně koukat, tak tam ty lidi se na to video vlastně, nebo na ten vizuál tak moc nespolíhají, poslouchají. Velmi pravděpodobně tohle bude podobný i v muslimských zemích, kde vlastně spousta lidí nebo polovina populace má zakrytou pusu, že tam se možná taky nebudou na ten vizuál lidi tak moc spolíhat. No a u nás se to stalo s těma rouškama, a co jsme ještě zjistili, je, že čeští muži se vlastně víc spolíhají obecně na to audio než na video. Jenom čeští muži. Jo, v porovnání s ženama, tak se spolíhá jakoby víc na audio než na video. Že ženy tam potřebují jakoby i tu vizuální informaci trošku. Což vlastně bylo takový hezký, že ono se říká, že chlapi, ten chlap mě neposlouchá, že jo. Tak se ukázalo, že poslouchá. Že jo? Jo. Slyšíte to? To je první bomba dnešního podcastu. No. Možná pojďme trošku přetočit čas, protože tohle téma je jako hodně sexy kvůli tomu, že co se týče jazyku a celkově možná vnímání, abych to řekl jako přesnějiš, tak to začíná ještě než se narodíme. A je vlastně fascinující, jak moc je to důležitý třeba už, když je miminko v bříšku. Tak jak to vlastně probíhá v té úplné genezi? Když je miminko v bříšku, tak se mu od začátku, co se počne, tak se mu začne vyvíjet všechny struktury v těle, že jo? A i mozek a sluch. A kolem 15. týdne těhotenství už má vlastně kompletně vyvinutý ucho, takže ten kolem 15. týdne ten jako periferní sluchový orgán, a ve 28. týdnu už má tak vyvinutou celou tu sluchovou dráhu i ten mozek, že dokáže vnímat ty zvuky, co tam do toho břicha přijdou, a učit se z nich. Takže když má tátu technaře, tak už tak tak bude asi z něho taky technař, jestli mu táta to pouští. Takže to 28. týden, to vlastně začíná třetí trimestr, takže zhruba 3 měsíce před narozením už to mimino, minimálně 3 měsíce před narozením, velmi pravděpodobně už i dřív třeba, už to mimino docela dost slyší všechno, co se kolem děje. Taky to záleží na tom, kde je zrovna placenta a kde ono má ty uši, takže některé miminka můžou mít přes to ucho placentu, tak budou slyšet hůř, některé miminka ne. Některé budou slyšet líp, protože tam tu placentu nemají na uchu. No a z experimentu s ovcema, který mají jakoby tu, když jsou březí, tak mají tu anatomii docela podobnou té těhotné ženě, nebo aspoň to tam v té děloze tak nějak ty tkáně podobně jsou tlustý a tak, tak se ukazuje, že tam docela hodně pronikne z té řeči. Nebo nejenom z řeči, ale i ze všech okolních zvuků. A co to miminko slyší, je hlavně
teda řečově ten rytmus a melodie řeči, to, protože jako všechno, co trvá krátce, co trvá dlouze, to pronikne krásně do dělohy, to vždycky bude trvat krátce nebo dlouze. Jako taky, třeba i přízvuk? Taky intonace, protože základní hlasivkový tón, který nám značí melodii hlasu, je na docela nízkých frekvencích a to všechno do břicha pronikne. A někdy to je i zesíleno, ty nízké frekvence, proto by se neměly basy pouštět přes sluchátka těhotné ženě na břicho, protože vlastně, když tam dáte dvě sluchátka, tak se to jako ještě trošku znásobí, že jo, než kdyby to bylo z jednoho sluchátka a vy vlastně neslyšíte, jak přesně nahlas to do toho břicha pouštíte, tak jako by radši nedávat sluchátka na břicho. To by mi na to slyší, když to není sluchátek. A takže tady tohle si všechno naposlouchává, jako neslyší přesně, co za slova se říká nebo tak, ale slyší, jak ta řeč probíhá, jak se intonuje, jaký je rytmus. A když se narodí, tak vlastně ten jazyk, kterým hlavně ta matka teda mluvila, nebo pokud mluvila dvěma jazyky třeba nějak jako vyrovnaně, tak oba jazyky, tak je pozná. I když nima mluví někdo jiný potom, když se narodí, tak pozná ty jazyky. A dokonce, když mu dáte vybrat, tak raději poslouchá ten, který mluvila ta matka. Takže vlastně mateřský jazyk, ze kterým se narodil. Takže se přímo narodilo s tím jazykem. I když ho nemusí mít, nemá asi geneticky, že ho učí, ho nemá geneticky daný, ale narodilo se s ním, že ho takhle chce poslouchat. Testovali jste třeba i stres? Jestli si ty miminka umějí, protože tam jsou určitě nějaký hormony, kterými se zabaví ta matka, pokud jako ve stresu, dokáže to detekovat v tom hlasu, nebo to už je trošku moc? Tohle jsme, co jsem teďka říkala, jsme netestovali my, to už se vyzkoumalo dávno, asi skoro 30 let, vlastně 30 let to teďka přesně, co se tahle studie objevila, která ukázala, že miminka poznají hlas svojí matky a potom i hlas, i ten jazyk mateřský. Ještě k otcům. Některé studie ukazují, že miminka poznají hlas toho otce, některý ne, takže tam to zase asi bude záležet na tom třeba, jak moc ten táta na to břicho mluví, takže jako doporučuji mluvit, jestli chtějí, aby je poznalo dítě hned po narození. Jo, jste se ptal na ten stres, tak tady tohle rozpoznávání jazyků jsme netestovali my, to už je dřívější znalost a i jiní výzkumníci v Americe studovali. Myslím, že v Americe studovali vliv právě stresu a toho, jestli matka měla deprese, když byla v očekávání a i to, jestli ty deprese byly medikované nebo ne. A zjistili tam efekty. Ty matky, co neměly deprese, ty jejich miminka na tom byly jazykově jinak. Třeba 6 měsíců nebo 10 měsíců po narození, než ty miminka těch maminek, co měly deprese, a ještě úplně jinak, než miminka těch maminek, co je měly zaléčený ty deprese. Vlastně ty miminka těch miminek, co měly během těhotenství ty deprese zaléčený, byly jakoby nejvíc dopředu, protože se tam u nich těma lékama urychlil vývoj nebo to nasávání té informace. Ale to neznamená, že oni by potom oni pak nesledovali dál, že by jako potom byli pořád nějak dopředu, ale jenom tady v tomhle raném období určitě. Psychický stav matky, stres, deprese a i to zaléčení mělo vliv na to vlastně, jak se to dítě kognitivně vyvíjí, nebo jak už ten plod se kognitivně vyvíjí. Takže všechno hraje roli. My jsme mluvili hodně o tom konkrétním výzkumu a možná si lidi pokládají otázku, jak se tohle v podstatě v praxi dělá. A kdyby někdo sledoval Instagram váš, tak by viděl, že to vypadá strašně futuristicky, že opravdu vy tam máte malý miminko s takovýma elektrodama jako na hlavičce, to je fakt jakože opravdu to je taková jako sci-fi. A pojďme teda trošku víc proniknout do té vědecké práce, protože já nemám na to předpokládám, ale domnívám se, že máte asi nějaký granty, protože pracujete tuším s UHKčkem, s Karlovou univerzitou, takže vlastně asi něco jako odprezentujete, tohle chceme zkoumat, mě řeknou OK, tady na to máte miliardy, a tak my se o ně postaráme. Asi tak nějak. A potom to asi nějak jako publikujete, aby celý svět z toho mohl benefitovat, ale jak je to za vás ve skutečnosti? Je to určitě tak, pokud se teda díváme na tu praktickou stránku toho výzkumu, tak je to tak, že aby jsme tady tenhle výzkum mohli pořádně dělat, tak na to potřebujeme granty. Minimálně v těch společensko-vědních humanitních oborech, kam těch peněz prostě centrálně teče nejmíň. Tak potřebujeme granty, takže si žádáme o granty. Většinou jsou ty granty tříletý, a některé větší evropské jsou pětiletý, ten jsme ještě nedostali, snad ho někdy dostaneme. Ale od například České grantové agentury jsou to většinou tříletý granty, takže vlastně vy si zažádáte o grant, někdy v dubnu prostě podáte žádost, teďka čekáte do prosince na to, jestli to dostanete nebo ne a od ledna vám potom běží projekt. Což znamená, že vlastně už za 2 roky, po tom, co děláte ten jeden výzkum,
nejpozději za 2 roky už musíte vlastně vymýšlet, co budete dál a jak dělat dál, jak to obhájíte a čekat potom, jestli na to zase dostanete peníze. Takže je to takový jako nejistý, moc neudržitelný. Nám se teda zatím jako daří nějak zachovávat kontinuitu. Doufám, že to tak bude dál, ale jako vypadá to slibně docela. Takže je to grantová agentura České republiky, máme i interní podporu od Akademie věd, teďka na 5 let, což je super. Máme a na 5 let to znamená, že každý rok dostanete nějakou část těch peněz. A to musíte hospodařit ten rok. Přesně tak. Jasně, včetně výplat a tak dále. Tak jo, jo, všechno vlastně. A potom máme taky už teďka projekt excelentního výzkumu na Filozofické fakultě, takže jako teďka jsme na 5 let docela cajk. A potom to zase budeme řešit zhruba za ty 4 roky. Co dál? Já se totiž ptám, vy jste to říkala, tuším, v rozhovoru pro Forbes, že se vlastně dá docela dobře dneska jako uživit i jako vědec, protože mi přijde, že je trošku takový to stigma, a o stigmatech se dneska ještě taky budeme bavit, že jako vědci, jak se řekne česky, scrambles for money, ale zkrátka, že ta naděje tam je a že ty peníze, že se dneska šikovní lidi v tady tom oboru můžou jo, uživit. Jako jsou i šikovní lidi, kteří to štěstí neměli, protože ona ta soutěž o granty je často i loterie. Musíte mít určitě naplánovaný dobrý výzkum nebo špičkový výzkum, dobře to napsat, dobře to obhájit a mít i trošku štěstí v té loterii. A jsou šikovní lidi, kteří třeba 3x se jim nepovedlo ten grant dostat a začínají z toho být znechucení. Vidí, že kdyby šli do soukromého sektoru, protože když nemáte grant, tak jakoby ten plat je docela fakt jako bída z nouzí. Tak jdou prostě radši do soukromého sektoru a takhle třeba ta věda přijde o ty dobrý lidi. Ale zase získá biznis, což třeba taky není úplně špatně. No. Takže v ekosystému nějakým způsobem zůstanou. Jo, jako když jste v biznisu, že jo, tak si na sebe taky musíte jako kontinuálně vydělávat, taky vám nikdo nebude prostě přilívat peníze jenom tak, když se budete dělat. Takže to je trošku, to je asi srovnatelný, no. Ale na to, že ty lidi prostě v té akademii jsou prostě vysoce vzdělaní, dali do toho vzdělání prostě většinu života a pak třeba se jim úplně nedaří se uživit a uživit rodinu, tak to určitě fajn není. Není to takhle třeba na západě. Na západě se lidi mají líp, i když třeba zrovna nemají granty, tak třeba se tam taky jednou dostaneme. Doufejme, no. Vidím očima? Teda respektive slyším očima, pardon. Já myslím, že jo. Jak to? Jak to, že slyším očima? Slyšíte očima, protože kdybyste... To jste říkal, že na začátku, že když se díváte na dabovaný film, tak vám to prostě přijde divný a něco vám tam nehraje. Takže vaše oči prostě si všimnou, že to, co se tam říká zvukově, a není to, co ty lidi doopravdy říkají. Takže váš mozek chce tu řeč poslouchat nebo ji rozumět i očima. Když třeba máte horší zrak a nosíte brýle, jste zvyklý nosit brýle nebo čočky nebo prostě nějak korigovat ten zrak a najednou tu korekci nemáte a někdo na vás začne mluvit, stojí před váma a vy ho máte rozmazanýho, tak většinou si chcete ty brýle nandat, abyste mu líp rozuměl. Máte pocit, že mu prostě blbě slyšíte, protože na něj blbě vidíte. To mi fakt připomíná ten obrázek, jak někdo takhle stišuje to rádio v tom autě, když parkuje a blíb zaparkoval, tak musí stišit rádio. No. Takže znamená to, že všechny ty smysly jsou do určitý míry propojený, když to zjednoduším hodně? Nebo čím to je? Je to tím, že tím, jak tady vlastně zase dostáváme k tomu miminu, když vy jste byl, nebo když člověk v břiše, tak samozřejmě se tu řeč učí jenom poslechem, že jo? Protože nic nevidí. Ale potom, jak se narodí, tak začíná vidět a nejdřív vidí jako na kratší vzdálenost, potom se ten zrak začíná zlepšovat a kouká prostě na toho tátu nebo na tu mámu, když oni na něj mluví, tak jsou blízko k němu, ono kouká na tu pusu a ty miminka už si strašně jako brzo, myslím, že to bylo s 2měsíčníma tenhle výzkum, co dělali, sami zkouší jako artikulovat. I když třeba ještě ani nežvatlaj, tak už když slyší jako zvuk, jako je třeba O, tak mají tendenci si tu pusinku jako našpulit, protože to Pravda. I vidí, že ta máma nebo ten táta říká O, že jo. Když dáte třeba potom miminkovi do pusy něco, nějakou destičku, aby nemohlo si to O udělat a dáte mu potom takový percepční test na vnímání, jestli slyší rozdíl mezi O a E, kdy při O máte tu pusu našpolenou, při E takovou roztáhlou. A to mimino, který má tu destičku v té puse a nemůže si to samo zkoušet, tak to slyší hůř nebo vnímá ten rozdíl hůř, než mimino, který má tu pusu na volno. Takže to jsem jenom tak odběhla zase k těm miminům, že už vlastně od malička ten vizuální signál, ten vizuální podnět v té řeči je strašně moc důležitý a děti ho používají proto, aby se ten mateřský jazyk naučili, aby se naučili, jak mají ty hlásky artikulovat. A to vám vlastně potom zůstává na celý život, že čím jste starší, tak máte tendenci vlastně se na ten vizuál spoléhat víc a víc. Porovnávali jste někdy ty vaše výzkumy s Ekmanovou metodou?
To je taková ta metodologie těch mikrovýrazů. Mm-hmm. Že jich máme jako několik, jako strach, zděšení, odpor a ne, tak. Ne, ne, to jsme nedělali. Protože to by mohlo být strašně zajímavý i právě, když jsou ty malé děti, tak jak se třeba ten rodič tváří u toho, co říká, že jo? Jakože jestli rozeznají, samozřejmě, že tak jako rozeznají, ale určitě jo. Tam je s těma rouškama, třeba mě to právě napadlo, jo? Že když mluvíte s někým s rouškama a vidíte, že se jako usmívá očima, tak víte, že to je, jako je výraz, který je upřímný, pravděpodobně. Jo, jo. Dělali se na to výzkumy, o těch já moc nevím, co přesně zjišťovali na rozpoznávání emocí. Určitě rozpoznají už malí děti, miminka, rozpoznají je z hlasu i z toho obličeje samozřejmě. A dokonce byl i takový jako výzkum s těma prenatálníma lidma, plodama, nerada říkám to plodama, ale vlastně to nejsou ani miminka, že jo, jsou to plody. Plodové. S plodama, že i ty z hlasu poznají emoce. Neřeknu vám fakt už takové malinký miminko jako pozná. Jo, na tohle jsem si neudělala domácí úkol, takže nevím, jak to přesně bylo, ale určitě v tom břiše tam bylo nějak, že oni pouštěli různý zvuky, pouštěli jako mimino, který pláče ve stresu, tomu plodu, pak mu pouštěli mimino, který jako pláče, jako normálně pobrekává, pak nějaký dítě, který se směje a ty děti na to různě reagovaly a myslím si, že jakoby v tom stresovým, nebo v tom, jakože to miminko prostě, co plakalo, co oni slyšeli, bylo ve stresu. Tak na to měli nějakou jinou reakci, asi srdečního typu bych řekla, nebo toho, jak se začali hýbat. Ale to vlastně dává smysl, protože tykon jsme obědvali a měli jsme jako kulisu puštěnou televizi a tam se prali dva týpci a dítě se nám otočilo jirko a půl a udělala ty. Že si pamatuje, že když třeba jako se bouchne, takže říká jako ty, takže z té intonace to jo, asi poznala. Mně vlastně jako napadá strašně moc otázek, mám jich tady strašně moc napsané, ale já se spíš zeptám na takovou jako obecnou a zajímavou. Co vám nejvíc vyrazilo dech za vaši vědeckou kariéru? To je zajímavá otázka. Taky jsem nad tím trošku přemýšlela. A vlastně jako nemůžu ani identifikovat nějakou jednu věc, co by mi úplně strašně vyrazila dech. Asi to bylo, jakože když jsem byla mladší, jako hodně juniornější, tak to třeba vidím teďka na svých juniorních kolegyních, že si přištou jako nějaký paper a hned wow, to je prostě boží, to je bomba, to je pecka. Že si vlastně nechají jakoby ten wow efekt udělat strašně jednoduše, zatímco jakoby čím asi jako tou kariérou jdete dál, tak nad vším jako víc takhle přemýšlíte a zamýšlíte se, jako jestli to fakt jako je tak wow, anebo jestli tam jakoby zkoušeli něco pohekovat ty věci, anebo jestli by to prostě fungovalo i v jiných podmínkách. Ale co třeba mi vyrazilo dech a co je takový pěkný příklad, na kterým se ráda zamýšlím, je, že se zhruba 15 let zpátky dělal experiment na myslím, že rozpoznání zrovna emocí, jo, rozpoznání emocí v mozku mrtvého lososa a našli tam efekt. Cože? No, ono jakože tím, jak se zpřístupnily ty neurovědecké metody. Já jakože už nikdy nejdu na hřbitov. Nebo do supermarketu v mražáku s rybama. Přesně. Jak se jako rozšířily ty neurovědecké metody a ty přístroje začaly být jako přístupnější i lidem mimo medicínské vědy, mimo lékařské vědy. Tak jako byl takový hrozný boom, hlavně fMRI, funkční magnetické rezonance, kdy se zkoumají vlastně kognice u lidí, že jo, jestli teda poznají emoce, nebo třeba jak čtou, a jaký centra v mozku se aktivujou. Spoustu tady z těchto výzkumů jako je strašně validních a relevantních, ale u hodně laboratoří to tenkrát bylo, takže si prostě koupili Teslu, to tak se jmenuje jeden z těch funkčních magnetických rezonancí, nemá to nic společného s Elonem Muskem. Jeden z těch přístrojů a prostě protože to měli, ten přístroj, který prostě stojí strašně moc peněz, tak tam prostě šoupali lidi a zkoumali jako bez předem se pořádně jako rozmyšlení se, co teda vlastně budu zkoumat, co očekávám, jakože mi vyjde pokud to a pokud mi vyjde to, tak co to znamená. No a v tom fMRI je to takový, že dostanete hrozně moc jako bodů v té hlavě, vyskenovaných a teďka prostě oni hledali teda, kde je jako je nějaký signifikantní klastr v tom mozku, že tam byla nějaká aktivita. Co se objeví kdy, jakou chvíli. No a třeba jakoby některé ty studie nekorigovaly, protože vlastně tam mají jako hrozně velkou úroveň náhody, že z těch prostě stovek tisíců jako bodů, i když to bude náhodně, že jo, tak určitý procento prostě se tam rozsvítí, protože to je prostě jako pravděpodobnost, že prostě 5% se rozsvítí, ještě jako nic neznamená. Matematická jistota, tak, jak se říká. Přesně. No a tak vlastně tady tihle výzkumníci, už nevím, myslím, že Bennett se jmenoval, asi z nějaké americké instituce, vzali toho mrtvého lososa, šoupli ho do té funkční magnetické rezonance. Ty musel být hrozně vykalený, že to tam padlo. Určitě to jako, pak si ho vlastně pak říkali, no a jako benefit tady toho je, že si ho potom můžeme uvařit. Tak ho tam šoupli, pouštěli mu tam jako obrázky,
lidí s, jako s různýma emocema. Mrtvýmu lososovi. Jo, mrtvýmu lososovi dali mu jako úkol, hele, tady prostě hodnoť, jaký to má jako emoce ten člověk. No a skenovali mu ten, skenovali ho celýho, že jo. No a potom jako našli, že se mu tam jako rozsvítil vlastně tam, kde zrovna má ten losos mozek, takže se mu tam jako rozsvítil klastr. A že vlastně pokud byste použili tady ty jakoby statisticky nesprávné metody, které některé ty papery tenkrát používali, nebo ty studie, tak byste jakoby, vaše conclusion by byla, že mrtvý losos rozpozná lidské emoce. Takže já bych ideálně měl stejně dlouho mrtvý losos je otestovat třeba 4, až když by všichni 4 to udělali, tak to. Takže to tak. Spíš poučka taková vlastně. Byla to taková, jakože taková lesson to byla, hele pozor, dělejte to pořádně. Jako, samozřejmě oni pořád argumentovali, je to super, že máme tyhle metody a můžeme se podívat do toho mozku, ale musíme to používat opatrně. Že ono si řeknete, že třeba v těch kognitivních vědách to není taková hrůza, když někdo řekne, jo, prostě tady prostě tenhle člověk pozná ty emoce, tenhle je nepozná. A samozřejmě zase v lékařských vědách je ta praxe jiná, že tam jako fakt si musíte být jistí, že jo, tam je ta hladina signifikance jako nižší, tam si musíte být fakt jistí, když něco řeknete, tomuhle dáme ten lék, tomu ne, že jo. No, ale ani v těch kognitivních vědách by se to úplně takhle nemělo a s tím jenom tak žonglovat. Kauza mrtvilo se teda hodně dobrá. No. A teďkon spíš taková otázka jako pro masy, protože si myslím, že lidi určitě přemýšlejí nad tím, jak se správně učit jazyky, protože ano, je tady AI, je tady nějaký simultánní překládání už dneska, třeba když jsme byli v Japonsku, tak tam už ve Starbucks standardně měli jako simultánní překladatel, takový jako fakt přístroj, jo. A to bylo 2019, bylo právě těsně před covidem. A říkám si, jestli víte o nějaký fakt efektivní metodě, jak se lidi můžou líp a rychlejš naučit jazyky, protože dneska samozřejmě každý druhý YouTube video je nauč se anglicky za 4 sekundy, když si pustíš ten kurz a takovýhle, jako, samozřejmě přeháním, ale a jak se na to dívá jazyková vědkyně na osvojování? Jo, tak to je moje takový, taková jako životní kariérní vědecká mise tohle fakt rozlousknout. Proto vlastně se zaměřujeme jak na ty nejmenší miminka, potom na školní děti a i na dospělí, kde zkoumáme, jak zpracovávají jazyk, jak se ho učí. Jako já mám v hlavě tu metodu. Žádala jsem si jako právě o tom o peníze na to zkoumání toho, jestli ta metoda bude fungovat, o granty, který jsem zatím nedostala. Ale mám tu metodu a myslím si, že by měli ti dospělí se co nejvíc zkusit připodobnit v tom učení se jazyku, jak to dělají malí děti, nebo jak to dělali, když to dělali pro svůj mateřský jazyk. Což, aha, takže ne jako školáci, že by hodinu v kuse měli hodinu, ale fakt jako fakt mimina. No, jako mimina. Jakoby i klidně si vlíst do té dělohy na několik týdnů nebo měsíců, obrazně. A dát si ten input, ten jazykový input takový, jaký byl tenkrát na tom začátku. Kdy vlastně, protože to mimino v tom břiše slyší hlavně ten rytmus toho jazyka a tu melodii, ne úplně tak ty přesný slova. A tak se na něho naladí, jako na písničku. Ten váš mozek se na něho naladí. To je prokázaný, že náš mozek je aktivní v určitých rytmech. Prostě pořád je rytmicky aktivní. A když začnete poslouchat jazyk, který ještě navíc znáte, tak ten rytmus toho vašeho mozku se zalokuje na ten rytmus toho jazyka. Takže pokud máte teoreticky učitele francouzštiny, který nemá dostatečně francouzský přízvuk, tak to nebude tak fungovat? Takže je prostě lepší se odstěhovat do Francie? V závorce? Tak se asi nenaladíte na ten správný v uvozovkách francouzský přízvuk. A když potom na vás jako fakt začne mluvit Francouz rodilým přízvukem, tak mu třeba nebudete úplně rozumět. Merde. Tak. No a tím se vlastně dostáváme i k určitým jako... Tohle bude možná jako nejvíc sexy část, jo, ale taková jako třeba kontroverzní a budu hrozně rád, když mi cokoliv jako vyvrátíte. Jo. Ale já dělám už 10 let HR a dělám s lidma. A samozřejmě, když člověk jako dělá s lidma, tak řeší různý jako detaily. A samozřejmě bavil jsem se tady s Tomášem Mikolovem a s jinýma vědcema. A dost často slyším, že má velký vliv na lidi to v dobrým, vlastně jak třeba hloubka hlasu. Že pokud někdo má jako hlubší hlas, tak to působí dobře, je to i atraktivní pro ženy. Ale naopak, pokud ten hlas není, řekněme, společensky dost vypracovaný, tak to může způsobit určitý stigmata.
Jo, že když má někdo třeba příliš silný přízvuk, tak nejenom, že se mu občas někdo na kolu třeba směje s kolegama, jako ty vole, ten tvůj český přízvuk a tak dále, ale může to mít třeba i potenciální nevýhody, já nevím, když jde třeba někdo na pohovor a tak dále, že třeba umí mluvit anglicky, ale má ten český přízvuk a ty lidi si na tom pohovoru řeknou, hele, toho neberem, ten tu angličtinu nemá jako moc dobrou, i když ji třeba má. Ale ten přízvuk ho vlastně zklame. Jo. Pardon, to byla hrozně dlouhá otázka, hrozně složená. Vemte to odkudkoliv chcete. Jo, tak nejdřív jako je zajímavý to, co jste říkal s tou hloubkou hlasu. To si myslím, že platí hlavně pro mužský hlasy. Že možná asi úplně jako ženu s hodně hlubokým hlasem chtít jako nebo nebudete preferovat. Ano. Jak kdo asi. takže pro ty mužský hlasy jo. A to je zase daný evolučně, protože hluboký hlas znamená jakoby velký tělo, že ten hlas, ta hloubka toho hlasu je z velké části daná tím, v jak velké trubce ten zvuk, co nám jde z hlasivek, rezonuje. Čím větší trubka, tím nižší frekvence. Takže pokud má prostě ten chlap jako velký vokální trakt, tak je pravděpodobně i jakoby velký relativně, takže má nižší hlas. Velký myslíte vysoký? Obecně prostě. Kdyby byl velký jako... Asi jako na výšku, ale asi i na šířku potom má ten člověk, no to nevím, jestli bude mít jakoby širší. No, tak jako vysoký určitě. No, takže jakoby muži, nebo to jsou i opice, že jo, se prostě snaží jakoby co nejhlouběc prostě zařvat, aby odstrašili třeba toho predátora nebo nějakého konkurenta. Protože prostě, když to řeknu hluboce, tak to znamená, že jsem velký a on se mě víc lekne. U žen to asi bude zase fungovat trošku jinak. Tam zase u těch žen ten stereotyp je, že jo, aby jako byla co nejvíc dětská, tak možná vyšší hlas bude atraktivnější, jo. To nevím. Tohle jsem jako neskoumala, ani tohle moc neznám, ty výzkumy. Potom tady tohle, co jste říkal o těch cizích přízvukách, tak to je problém, no. to jste dal dobrý příklad, že jo, z toho firemního života, hlavně prostě to je jako realita, že jo, že jsou lidi prostě z různých backgroundů, z různých zemí, pracují spolu. Nějak se to naučí, protože tak. To vnímají z toho okolí, jak jsme se o tom bavili. A mají potom svůj přízvuk. Jako mít ten... Ještě pardon, možná mě jako napadá ještě konkrétní příklad, že třeba Indie, že jo? Indie je vlastně jedna nemalá část, taková ta buržoázní část Indie, mluví hindu, je ten jazyk, ale zároveň mluví anglicky, že tam je opravdu spousta lidí, ale to způsobuje to, že oni mluví anglicky s tím, ale hindu přízvukem. Tak to mi přijde, že třeba konkrétní příklad tohodle. Ale potom, když se baví jako s Britem, tak to slyšet. Jo, to asi potom jako podle mě, to strašně záleží, v jaké jste zemi. Podle mě Brit, nebo i Američan, kde jako Indů je taky hodně, si tohohle už ani takhle možná nebude všímat, protože jsou na to zvyklí, protože prostě u nich to je běžný přízvuk. Oni dokonce v Indii tady tohle mají, jakože to je jeden z jejich mateřských jazyků a prostě akorát se to vyznačuje tím, že to má jiný přízvuk, než třeba australská angličtina, že jo, nebo než prostě britská angličtina. Ale u nás v Česku je to jiný, my si toho všimneme, že tady prostě nejsme takhle zvyklí na tu velkou jazykovou variaci. A je to jako problém, no. My se to taky v tom jednom projektu snažíme řešit. My jednak teda jako, že s jedním úžasným biznesem se snažíme vyvíjet aplikaci, kde právě donutíme lidi, aby se učili tak, jak když byli mimina. Takže na jednu stranu jakoby chceme opravdu jako dát možnost lidem a ukázat jim, že jde se ten jazyk naučit přirozeně a plynule a bez přízvuku třeba eventuálně potom mluvit, pokud to udělají jinak, než jsou zvyklí, protože prostě lidi se nechcou učit jinak, než jsou zvyklí, defaultně, většina teda lidí. A potom na druhé straně se snažíme nějak naučit tu společnost, aby byla tolerantnější k tomu, když někdo mluví trošku jinak než my, nebo když někdo mluví trošku jinak než se má. A to neplatí jenom pro ty cizí přízvuky, ale i proto, když má třeba někdo, zase to dám do uvozovek, vadu řeči. Protože co to je vada řeči? Jako, že někdo blbě vyslovuje, nebo jinak, ne blbě. Jinak vyslovuje, jinak než standardně vyslovuje třeba r nebo ř. Ráčkování, koktání třeba. U nás to máme jako vadu řeči, koktání, teda jakoby to s tím se pracovat by asi mělo, protože to potom toho člověka i psychicky nějak jako je to pro něho znevýhodňující, ale jako výslovnost jedné hlásky. My tady bereme, pokud je nestandardní, tak to bereme jako vadu řeči, ale třeba v Nizozemsku, tam mají taky r, trošku jiný než my, teda to standardní, ale prostě tam je 20 nebo 30 různých variant
A může to být právě to uvolání R, může to být to český R, může to být ještě úplně jiný R, ale neřeknete tam o nikom z těch lidí, co to R různě vyslovujou, že má vadu řeči. Ale prostě jakoby jinak vyslovuje R. A u nás prostě o každém, kdo to prostě jenom trošičku jinak vyslovuje, trošku to tam slyšíme, tak jakoby hned má za nás vadu řeči. Tak teď vlastně vůbec nevím, jestli to je takovej selektivní lingvistický rasismus, nebo jak bych to vlastně jako popsal. Jakože myslíte, že ve společnosti je zakořeněný, že když v České republice budu mít pohovor s Indem a budu mít divný přízvuk, tak je to horší, než když budu mít pohovor třeba s Finem a bude mít finský přízvuk? Ale mluvíme v angličtině samozřejmě. Jo. Je to možný, ale jakoby nebude to jen v České republice, bude to pravděpodobně úplně všude, ale jenom ta síla toho efektu se asi bude lišit, bych řekla, třeba mezi nějakým víc kosmopolitnější zemí a Českem. A možná i mezi Prahou třeba a teďka nechci zase někoho urazit, a jiným prostě regionálním městem, kde v Praze prostě je víc cizinců obecně. Jo, že jsme na to citlivější než Ústí nad Labem třeba. Tak, ne, jasně. Že jsme na to méně citliví, protože jsme na to zvyklejší na tu variaci jazykovou, aha, než někde, kde prostě těch cizinců žije míň. Jo. Na druhou stranu mě napadá, že řešení třeba u tě na té straně té firmy je vědět, když testuješ angličtinu, tak prostě se zeptáš na něco nebanálního a tím zjistíš, že ten člověk opravdu umí mluvit, že jo? Protože kdybych položil otázku třeba describe me your last holiday, tak na to umí odpovědět jako každý, ale když mu dám něco prostě těžšího třeba z toho oboru, pokud bych hrál třeba, nevím, datového vědce, znám se na něco datové, a on mi bude mít odpovědět, tak vlastně nebudu řešit tolik ten přízvuk, protože budu vědět, že ten obsah splnil. Ale to vlastně ty firmy musí vědět, co je ten problém asi. Jo, ale vy, jakoby, co vám pomůže, já tady jenom řeknu, tady na tohle je strašně moc výzkumu, na to, jak to, když někdo mluví trošku jinak, ovlivňuje to, jak my ho vnímáme, a mají to prostě soudci, mají jako větší tendenci někoho odsoudit, pokud má jiný než standardní přízvuk. Ne, jo. Fakt? Když jste na pracovním pohovoru a jediná věc vlastně, co se bude lišit, je to, jestli máte jakoby rodilý přízvuk nebo ten stejný přízvuk, jako ten, kdo vám dělá to interview, anebo jiný přízvuk, tak když máte jako jiný, tak taky máte menší šanci tu práci získat. Malí děti, když si vybírají kamaráda a mají jenom jakoby to audio a zeptáte se jich, koho chce, tak chce prostě toho, kdo má ten stejný přízvuk jako on nebo jako jejich rodiče, toho dítěte. A potom jsou ještě i jakoby standardní nebo prestižní a neprestižní. To, jak jste třeba říkal, u nás bude asi někdo jakoby s hindským přízvukem vnímán jako méně prestižní třeba než někdo s americkým, nebo s britským, nebo s tím finským přízvukem. Tak to má taky vliv. Ale dá se toho zbavit, právě když vy jakoby jste v HR, budete s někým dělat pohovor, tak když se na to budete myslet, že tady tenhle prostě efekt existuje a že se s ním nesmíte nechat ovlivňovat, tak to zmírníte, anebo úplně jako vymažete tady tenhle efekt. Pokud jak si řeknete, fakt já musím zaměřovat, co mi ten člověk říká, a ne prostě s jakým přízvukem. Zajímavé, jak je to komplexní problematika, když se na tím člověk fakt jako zamyslí. A když se řekla to odsouzení, tak takže když v New Yorku nějaký chudák z Texasu, tam je u soudu, jak je váje, no. Přijde howdy, no tak to na nějakou. Ale jako to by mělo být součástí, tady to není jako nová věc, to by mělo být součástí už jako tréninku tady těch expertů, aby mělo by, nevím do jaké míry to je. No právě. Aby jako tady těhle věci, aby je ignorovali, nebo aby věděli, že tady tyhle věci nejsou jako směrodatné. Takže jsme pořád takový zvěřátka ve kmenech a chceme svůj kmen mít u sebe. Jo, my to máme v sobě, jakoby pokud něco zní nebo vypadá jinak než my sami, tak to prostě nám značí, hele, to je prostě odinut, to není naše a co není jakoby moje, co není v mojí skupině, tak to prostě je nebezpečný, s tím nechci mít nic společného. Je to třeba na barvu pleti se už taky dělali tady tyhle experimenty. Přirozeně, pokud má prostě vypadá jinak, než mi má jinou barvu pleti, tak jakoby se nám aktivují centra v mozku, který jako říkají pozor, hele, tady to je prostě mimo tvou skupinu. Jako změna, jo? Změna jo. Status quo, pozor. Něco jiného než já, jako dej si pozor. Ale právě to jde zmírnit tím, že teda budeme mít tady s touhle variací jednak zkušenost. A jednak taky, pokud jako u každého toho člověka se vědomě zamyslíme, hele, prostě jakou má asi rád písničku, nebo co rád jí k večeři. Jako pokud si fakt toho člověka vezmeme jako nějaký individuum, který má svoje vlastní potřeby, nějaké svoje vlastnosti, který nedefinují tu skupinu, do které třeba zrovna patří přízvukem nebo barvou pleti, ale který budou definovat ho jako samotného, tak se nám tady tyhle centra v mozku jako skoro vypnou. Co nám říkají, pozor, ten bude asi jiný než ty. Takže si na to myslet, no. Myslet si na to, no. No. Pojďme ještě znovu zpátky k tomu vašemu výzkumu. Je nějaká věc, která vás úplně šokovala, když jste něco zkoumali?
když my jsme něco zkoumali. Protože já si totiž vždycky představuju, že máte toho člověka před váma, má tam ty elektrody na té hlavě, vy to vlastně jako pozorujete, dáváte různé kartičky, testujete a tak dále. Tak si říkám, jako jestli jste si někdy řekla, tohle dopadlo tak, jak jsem vůbec neočekávala. Tak to se děje docela často. Jakoby asi tak třeba jeden ze tří experimentů dopadne jinak, než očekáváme. A napadá vás nějaký jiný, než to, že muži ve skutečnosti poslouchají ženy? Vlastně teďka asi vám úplně konkrétně neřeknu. Jo, tak to jsou ale takové jakoby strašně specifické, jakoby úplně níž věci, že když jsme testovali třeba ty novorozený mimina v jednom experimentu, tak my jsme měli nějakou jako hypotézu, že budou prostě slyšet rozdíly v trvání hlásek líp, než rozdíly v, jakoby, v barvě hlásek. Aha. Protože to trvání je to, co v tom břiše slyší nejlíp. Že jo? Tu barvu těch hlásek, ta je jakoby zašuměná tím, jak to prochází tkáněma a tou plodovou vodou. A to se nám jako nepotvrdilo, ty mimina slyšeli dobře všechno. Tak to je jenom takový, jakože není to jako nic asi takhle wow pro obecního člověka, ale... Ale co by mohlo být wow? Vy jste dělali, anebo možná ještě děláte výzkum na neslyšících dětech? Jak to funguje? Děláme výzkum na dětech. Kolegyně Míša Svoboda má projekt na děti neslyšící, který mají kochlární implantát. A vlastně tam to je docela wow, ale zase nechci tady úplně jakoby prozrazovat její předběžný výsledky, protože jsem se jí na to nezeptala, ale zase snad nebudu zlobit. Vlastně nazbírala data už od pár rodin, jako vývojový data. A děti s kochlárním implantátem, vlastně když srovnáme s běžnou slyšící populací, tak se jich slovní zásoba jako může vyvíjet podobně rychle a podobně dobře, když to řeknu, jako děti slyšících, pokud mají dost inputu a pokud samozřejmě nemají nějaké další přidružené postižení, což občas tady tyhle děti mají. Takže to je takový wow. To vlastně bylo wow, když mi ukázala ty grafy, že jsem si řekla, jako to je fakt úžasný. Takže neslyšící děti vlastně slyšejí. Jo, že jakmile jim dáte ten kochlární implantát, tak i když třeba několik měsíců a vlastně prenatálně neslyšeli nic, že jo, potom několik měsíců nic neslyšeli, takže to vlastně můžou docela dobře dohnat, pokud teda nemají něco dalšího, co je v tom bude blokovat. A to je samozřejmě i pro rodiče strašná zátěž, protože rodiče se těmhle dětem jako musí hodně věnovat, takže tam je určitě jako je velká jakoby velký poděkování těm jejich rodičům, jakože jim dávají to, co ty děti potřebují, ten jazykový input, prostě chodí s nima na všechny ty vyšetření, kam mají, ale jako dá se to, aby i dítě, které je neslyšící, dostane tady tuhle pomůcku, tu kompenzaci, tak aby vlastně potom slyšelo a naučilo se mluvit úplně stejně jako slyšící dítě. Tak to je takový wow, no, docela. Potom vlastně ještě další wow bylo. A je to nový, jak jsi se rozjela. S novorozencama. Jo, já jsem říkala, že jsme to neskoumali, my jsme to teďka taky zkoumali. A se ukázalo, že umí poznat ty mateřský jazyk od cizího jazyka, tak my jsme teďka s novorozencama pomocí metody, která se jmenuje FNIRS, to je taková metoda, není to jako magnetická rezonance, která není úplně dobrá pro miminka, bezpečná, ale je to taková, taky taková čepička, která jakože pouští světlo, skoro infračervené světlo a vlastně chytá ho potom na druhé straně a dívá se, jak protíká mozkem krev. Tak jsme zjistili, že ty novorozený miminka nejenom, že poznají rozdíl mezi mateřským a cizím jazykem, ale poznají vlastně i ten cizí přízvuk v tom mateřském jazyce. Takže třeba moravštinu poznají. Tak, no. To jsme teda přímo netestovali moravštinu, ale testovali jsme jakoby český přízvuk a nějaký jako by byl třeba ukrajinský nebo ruský přízvuk v češtině. Da. Takže to poznají. Jste takový polyglot. Nevím, co to znamená, ale určitě. Když se bavíme vlastně o tom kognitivním vývoji lidí, tak je nějaká buď paralela, nebo naopak nějaký větší rozdíl, jak se učí, dejme tomu dvouletý děti, jak se učí dospělí lidi, případně jestli tam třeba něco funguje jako pro všechny stejně dobře. Já nevím, proč mě teďko napadlo třeba Duolingo, který mi přijde, že je dobrý v tom, že vás to učí malýma dávkama. Zároveň vidím, že malé dávky se používají hodně i, že lidi se třeba učí memorovat věci pomocí jako kartiček. Ale už málo kdy vidím hodně intenzivní výuku v podstatě čehokoliv. Teda jakoby nesouhlasím, že Duolingo vás dobře naučí jazyk. Jdeme to dekonstruovat. No ale pozor, jsou tam ty elementy toho rodilého mluvčího. Slyšíte to, takže to vnímáte teda těma správnýma perceptorama. Jo, ale co tam děláte? Šrotíte se tam slovíčka hlavně a nějaký jednoduchý věty, abyste tam prostě nabral hvězdičky a abyste ty hvězdičky každý den nabral a měl za sebou prostě co nejvíc dnů, jo. Že jste prostě vyplnil ty slovíčka. No ale Jana Amos Komenský by si řekl,
To je ono. Jako hra, to je dobrá. Duolingo je super hra. Tím bych, ale nenaučí vás podle mě mluvit. Mm-hmm. A ten jazyk aktivně používat. Dá vám to dobrý pocit, že si sbíráte ty hvězdičky a můžete spočítat, kolik jste se naučil slov třeba, jak ji znáte, jak je umíte skloňovat. Znamená třeba minulý a přítomný čas, jak uděláte. Ale nenaučí vás to mluvit. Protože vás to vlastně bere úplně jakoby, taky tam čtete, že jo. A to není to, co prostě dělají ty malí děti. Ty malí děti, aby se naučili mluvit, tak si to nejdřív všechno naposlouchají a pláčou třeba na začátku v melodii toho mateřského jazyka, potom žvatlají v rytmu toho jazyka, furt jako bez významu, nic to neznamená, žádný slova neříkají, a až v roce začnou říkat první slova. A až ve škole je začnou psát a číst. A co vy děláte, když se jdete učit cizí jazyk, nebo druhý jazyk, třetí jazyk, čtvrtý jazyk, že si vezmete papír, učebnici nebo to Duolingo a teďka prostě vám tam prostě vypadne to první napsané slovíčko, druhý napsané slovíčko a takhle jakoby učíte se vlastně naspamět slovíčka. A to jako není problém pro dospělého naučit se hodně slovíček. Dospělý se dokonce dokáže naučit jako víc slovíček, než rodilej mluvčí v tom daném jazyce. Takže jako našprtat se slovíčka a našprtat se, jak se dělá minulý čas nebo přítomný čas nebo třetí osoba, s tím dospělý jako nemá problém. Ale s čím mají dospělí největší problém je znít v tom mateřském jazyce srozumitelně. Vlastně, protože i když máte těžký cizí přízvuk, tak nejenom, že jde poznat, odkud jste, ale jako nikdo vám nebude rozumět. A rozumět tomu jazyku vlastně, když na vás někdo vyplivne prostě tím rodinným přízvukem rychle něco. Třeba tak, Skotové, že jo? Tak, abyste to prostě jako dokázal vůbec parsovat jako na ty slova. Tak na to si to potřebujete na začátku naposlouchat. Na to vám nepomůže, že se prostě naučíte 1000 slovíček a z paměť. Takže v praxi, kdybych si měl odhadnout, co bude u mě ta vaše aplikace, takže byste měli různý kapitoly a v té první kapitole jenom posloucháte, v druhý si to zkoušíte říkat a až ve třetí budete mluvit třeba, jo? Nějak tak, no. Určitě to bude založený hodně na poslechu, na začátku. A ono samozřejmě, jakoby, přirozeně to dítě se učí tím, že objevuje nové věci. A pardon, to vlastně nevadí, že poslouchám něco, čemu nerozumím? No nevadí, protože to dítě tomu taky nerozumí na začátku. Ono vůbec ani neví, že to je jazyk. Takže je to fakt jedna ku jedný, prostě s těma dětskýma způsobama. Jako já si to myslím. Já jsem to teda ještě jakoby úplně přesně nevyzkoumala. Ale jakože takový jakoby fragmentální výzkumy naše a i nějakých jiných laboratoří naznačují, že by to jako mohlo fungovat. Když budete mít jako spoustu kognitivních vědců, možná víc než polovinu, kteří vám řeknou, že to nikdy fungovat nebude. Jinak protože dospělý to prostě nechce takhle dělat defaultně, většinou on to chce rychle, prostě co nejrychleji si spočítat, kolik umí těch slovíček. Tak si rychle tu odměnu, tu hvězdičku, že jo? Tak. A že jako přirozeně mají děti jako defaultní systém učení, takže objevují nové věci. Čím starší jste, tím víc už máte těch věcí naučených, takže to nové, co potkáte, se snažíte vztahovat jako k tomu, co už znáte. Takže jakoby rozšiřujete tu svou knowledge, přitom když jste jakoby malej, tak jako získáváte, ji budujete. Takže jako jsou preferované procesy jakoby učení, ale vlastně ti dospělí, jako tady o to, že dospělé jsem to nikdy neskusil učit tak ten druhý jazyk, tak se ho učil, když byl miminko a ono to chce jako trpělivost. No to vám jako jazykový učitel asi neřekne, no, na střední škole. Spousta lidí nemá, takže... Ale jsou i takový pokrokový učitel, který nechají jako ty děcka nebo studenty hodně poslouchat, ale už i ty děti, které jsou jakoby v tom vzdělávacím systému naučený na ty, že budou dostávat jedničky nebo ty razítka nebo něco. Tak já jsem vlastně zažila s vlastním synem, když jako nejstarší chodil s tím, já jsem chodila s prostředním a s nejmladším do angličtiny, taková jako angličtina hrou, kde jako byla rodilá mluvčí, my jsme prostě tancovali, skákali, jako neučili se žádný slovíčka, nic. Já už vlastně, jak si děláte ty zápisky, co dělá blbě ta paní učitelka. Ne, to dělala právě úplně super dobře. Tak jsme se tam jako hráli v angličtině a chodil tam s náma i ten nejstarší, jako po škole, už byl školák. A pak jsme jednou šli a on říká, tyjo, mami, a tahle angličtina je strašně blbá. Jako ta je mnohem horší, než ta u nás ve škole, kde mají prostě paní učitelku rodilá mluvčí češtiny a učí se slovíčka na spaměť. Mám takový chudák kovářov, jako byla chodí bosa, ale a říkám, a proč? No, protože oni se tam nic nenaučili. Říkám, jak nic? No, my jsme se dneska naučili ve škole 5 nových slovíček.
který si napsala prostě do sešitu, ale tady, že tam jako byla exposure prostě hodinu přirozeného jazyka, tak za mě jako ten mozek těch dětí se určitě naučil víc, než když tam našrotili na paměť pět slovíček. Ale není to pragmaticky racionální, no? No a už to malý dítě, který je v tom vzdělávacím systému, to prostě bere tak, že abych ukázal, že jsem se něco naučil, tak musím spočítat, kolik jsem se třeba toho naučil. Musím jako vidět rovnou ten output, prostě ten abych mohl dostat den, známku, jsem se to naučil. Mm. No to jdete hodně proti proudu teda. No, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Ty kráso. No ale na druhou stranu, tak se mluví o finském školství, v nějaký reformě, která se musí stát, že jo, tak třeba to bude i tady na tom poli. A my jsme trošku skákali v tom čase, ale ještě skočíme jednou. A přečetl jsem si někde v jednom z vašich rozhovorů, že šišlání na děti je úplně špatně. Tak pojďme probrat šišlání a zdrobněliny. Šišlání, no. Takový to, jakoby, nemyslím... Hele, Maruško, to je krásná panenka, podívej, jakou si tady postavila nádhernou bábovku. Tady tohle není šišlání. Ne. To je takzvaná řeč orientovaná na dítě, afektovaná, doufám, že byla dost afektovaná, trošku zjednodušená, pomalejší. Mm. To je úplně v pohodě, to dělají všichni, jako je to právě žádoucí pro ten vývoj, lidi to dělají automaticky, když vidí malý dítě, dělají to i na psy nebo na kočky. On se i zmíní ten tón hlasu a všechno, jo. To děti přitahuje vlastně a jakoby láká, je to vlastně se ten jazyk učit a poslouchat, co ten člověk mu říká. A šišlání, takový to, jakoby když prostě říkám všude š, kde š nemá být a takhle, tak to správně není, nebo není to jakoby úplně... Ještě šikráčná, že jo. Tak, přesně, jo. Přesně, není to správný pro ten jazykový vývoj, protože dává tomu dítěti špatný model. Jakože ono se učí od toho, co slyší kolem sebe. Jo. Tak pokud prostě táta na něho bude pořád mluvit takhle, tak si bude myslet, že prostě takhle se mluví, tak možná si to i osvojí. Měla jsem jednu kolegyni, která vlastně tady teda jako zase to budu si trošku protiřečit, ale jakoby její tchánové rodiče jejího manžela prostě měli narušené, jako špatně vyslovovali Reneboře, já už nevím. Mm-hmm. A vždycky, když tam ty děti byly na prázdninách a potom přijeli jako zpátky domů, tak to říkali tak jako babička s dědou. Takže to byl jakoby takový rychlej efekt toho inputu, který potom zase vymysleli, když poslouchali mámu s tátou. Takže bychom prostě ty děti naučili mluvit jinak, než je ten standard. A třeba, že jo, kdyby pak šišlali pořád, tak by jim ani nebylo rozumět. To je fakt fascinující. Hmm. Je ještě nějaký výzkum, který jsme neprobrali a který je fakt zajímavý? Jo, to jsme se bavili o těch neslyšících dětech. A my potom teda vlastně ještě testujeme děti a lidi, co nejsou sami neslyšící, ale co jejich rodiče jsou neslyšící. Tím se říká CODA, z anglického Children of Deaf Adults. Byl takový film CODA, no, to je holce, která měla neslyšící rodiče a chtěla být tanečnice, nebo nevím co. Kteří jako jsou jako jazykově strašně specifická populace, protože jsou na začátku života vlastně vystavení hlavně znakovému jazyku, ale potom, až se jako víc integrují mezi vrstevníky, tak začínají být vystavení i mluvenému jazyku. A oba si osvojí jakoby vlastně na úrovni mateřského jazyka, nebo mateřského jazyka, dvou mateřských jazyků, dalo by se říct. A jsou nejenom, že bilingvní, ale bimodálně bilingvní, takže jakoby bilingvní ve dvou modalitách. A tyhle lidi třeba dokážou jakoby vlastně mluvit oběma jazykama zároveň, když jakoby v omezené míře, jakoby ne jakoby plně, ale dokážou vlastně znakovat i mluvit zároveň. Tak jako to je jenom taková perlička, jo, ale jakoby nedokážou mluvit úplně tak jakoby květnatě, když u toho znakujou, jako kdyby mluvili jenom bez toho znakování. Já nedokážu mluvit a dávat věci do myčky. No, vidíte. Tak možná, kdybyste měli neslyšící rodiče, tak byste to dokázalo, prostě byste bylo víc jako multimodální. A my teda jakoby hledáme, kdyby někdo znal ve svém okolí nastávající maminky, které jsou neslyšící a čekají miminko, protože 90% neslyšící maminek se narodí slyšící miminko. A my jako hrozně chceme zjistit, jak to vlastně ty miminka, který žádný prenatální input neměli, nebo měli ho strašně málo, protože nejvíc to dítě vždycky slyší od matky nebo ten plod, tak chceme právě vyzkoumat, jak se potom vyvíjí jazyk u nich takhle brzo. Kde vás zastihnou? Zastihnou nás na našem, na náš web, můžou jít na speakinlab.cz anebo na Instagramu taky speakinlab a tam se proklikají potom na přihlašovací formulář. Poslední otázka. Kdybyste měla dát nějaké doporučení, klidně třeba v průběhu života, možná to vzít klidně od dětí po dospělí, jak se zkrátka kognitivně zlepšovat?
Protože mně přijde, že čím dřív se začne, tím víc to je kontinuální, tím má větší efekt. A troufnu si i říct, že to může zvýšit IQ. Učit se jazyky. A ideálně přirozenou metodou, to znamená od poslechu. A ideálně jakoby ne na začátku s ortografií. To je teda tak jeden z výsledků našich výzkumů, že když dáte, my jsme dávali Čechům poslouchat maorštinu. Oni nevěděli, že to je maorština. A měli si jako naposlouchat a potom to, co jsme jim pouštili, jsme měli naposlouchat a potom rozhodovat, jestli to, co teďka slyší, byl ten stejný jazyk jako předtím nebo ne. Tak ti, kteří k tomu měli ortografii, tak to zvládali hůř než ti, co měli jenom poslouchat. Takže jakoby fakt poslouchat a nečíst, nesnažit se ten jazyk číst. No ale jako kognitivně se zlepšovat, určitě učit se jazyky, protože výzkumy ukazují, že lidi, co jsou bilingvní nebo se učí jazyky, tak se u nich projeví třeba neurodegenerativní nemoci zhruba o 4 až 5 let později, než u lidí, co nejsou multilingvní. Fakt jo. Takže nemáme spolíhat na Neuralink a nějaký gadgety, které nám to budou překládat všechno, ale fakt jako se to učit, protože je to pro nás zdraví? Je to pro nás zdraví, jako procvičuje nám to mozek a taky nám to jako rozšiřuje obzory, že jo? Dělá to z nás bohatšího člověka. To je krásná věta na závěr. Moc děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. A jsme na konci. Speciální poděkování patří Magenta Experience Center. Díky za to, co děláte. Jste skvělí.